Tato tam bude Barbora Růžičková, Stropina, Stájo a Hudba pod horami. Do Chlobiče se připraví Aneška Merunková, Leo Hecký, Dětský klub Karo, dále Dědičová, Hoždičková, Vacková, Marinová, Labalová. Výsledek Lenisy Šmirlíkové, Range of Prey, 8 trestných bodů na překážka, v čase 8.29, 6 trestných bodů za čas. Tata už jede, hele. Ticho. Kuba. Kubí.